Dobrý den, vážení posluchači, zdravím vás touto nezvyklou formou, vlastně online koncertem ze sálu Filharmonie Hradec Králové. Je to samozřejmě nezvyklý způsob v této nezvyklé době. Na koncert nemůžete, přijde koncert za vámi. Chtěl bych na tomto místě poděkovat vedení Filharmonie Hradec Králové za tuto možnost, jednak pro vás, jednak pro nás a pro všechny interprety, kteří můžou streamovat koncerty z tohoto sálu, a myslím, že je to velmi záslužný počin. Já jsem si pro dnešní online vystoupení vybral vlastně velmi optimistické skladby. Drtivá většina je v tónině G-dur, to je vlastně radostná tónina. A vlastně všechny, myslím, tóniny dnešních skladeb budou takzvaně veselé, neboli durové. Žádné mólové, tragické ani osudové. Takže budu doufat, že to nebude nadlouho a že se budete moci brzy účastnit koncertu naživo, buď v tomto sále nebo v jakémkoliv jiném prostoru. A držme si navzájem palce, aby jsme současnou situaci společně zvládli. Konkrétně na dnešním vystoupení budete moci slyšet zejména hudbu Johanna Sebastiana Bacha, což je vlastně největší genius období baroka. Konkrétně to bude jeho Preludium a fuga G-dur, takzvaně Lipská, která vznikla v období jeho působení v Lipsku. Potom to bude krátký chorálek, takzvaně kolorovaný chorál, zase od Johanna Sebastiana Bacha. Následovat bude partita Johanna Pachelbla, což jsou v podstatě barokní variace na chorál. Potom zazní původný krátký kus od Wolfganga Amadea Mozarta, to znamená, posuneme se do klasicismu, a konkrétně to bude Andante F-dur, které vzniklo pro takzvaný varhaní válec. To je taková speciální záležitost, kterou můžete vidět v Salzburku. A závěrem to bude vlastně ta nejradostnější skladba z celého dnešního programu, řekl bych. Je to skladba, která vznikla na téma, které všichni znáte. Já ho naschvál nebudu říkat, ale je to úžasná věc, zpracovaná Claudem Balbastrem. No, já abych to uvedl, já to vlastně říci musím. Jedná se zkrátka o Marseillaise, což je francouzská národní píseň. A konkrétně tato skladba je nejzajímavější vlastně tím, že její vznik a její provedení vlastně zachránilo varhany v Notre Dame. A to tím, že když byla francouzská revoluce koncem 18. století, nebo řekněme druhé polovině 18. století, tak pochodovali Marsejané do Paříže, a proto se tato skladba jmenuje Pochod Marsejanů, protože ti demonstranti v podstatě zpívali tu hymnickou píseň, a díky tomu, že Claude Balbastre hrál toto téma a vlastně variace na tuto píseň na varhany v Notre Dame, tak to byla v podstatě vlastně jakoby hymna těch revolucionářů. A protože samozřejmě při revolucích se dějí různé věci, včetně nekalostí a ničení všeho možného majetku a kostelů, tak vlastně Claude Balbastre touto skladbou zachránil varhany Notre Dame a revolucionáři tento chrám nesplundrovali. Takže vlastně jiné varhany třeba schořely, ale tyto byly touto skladbou zachráněny. Zajímavostí je, že v závěru této skladby zazní i výstřel z kanónu, což bylo tolik typické pro tu revoluci, a právě můžete dávat velký pozor, jak takový výstřel z kanónu, dokonce opakovaný, se na takhle velké varhany dělá. Přeji příjemný poslech a držím palce a přeji pevné zdraví. Thank you.
Thank you.